Tem uma. Aí. To jsou tak debilní vymysly, tohleto. Jo, jede to. Dobrá. Můžu omenou počítat. Dobrá. Teď by nám každý to dali rovnou, nevím, kolik je to kol, protože to je 18 kol na jedno. Aby jsme to mohli mít trpůle. Ale jestli ty se začíní rozdýchali. Ale bych z toho ho tam nevěle, jestli ti povím, jako. Kdyby se mi dělal pasty. Všechno, ale tu takovou nám.